Takže čo z toho bude video z FIFA Daylight Day a my jdem na to. Čili tam nová videa dneska zahrajeme FC Mobile. Všechny videa jsem vlastně na kanále jsem smazal. A nevím, jestli budu mít tolik odběrat, že jsem měl ty 4, teda jsou. Dneska teda to bude ta FC Mobile, jak jsem říkal na začátku. A dneska budeme asi hrát buď Champions League event, nebo naopak Team of the Season, což je vlastně event, kde máte fakt jako moc fotbalistů. A jeden z nich mi padl a je to jeden nejlepší hráč na světě a ano, je to Robert Lewandowski, kámo, kterou jsem absolutně nečekal v tom balíčku. Ani Strejda, ne? Že to nečekal. Že? No, asi se stydím mluvit do kamery, ale lidi, to je jedno. No já řeknu, ne. Lidi, dneska bych chtěl právě toho Lewandowského v tomhle videu nějak vyboostit, protože potřebuji Mascherana, abych ho vylepšil, ale kámo, ten Foden je taky mega dobře. Let's go. Ok, tak kámo, máme hned lepší tým. 93 over. Já vím to vyslovit, to je jedno. Kámo, tu je Mascherano. No to zkusím, potom se vám ozvu. Lidi, nevím, možná to teď půjde. Ale asi zná, že? To je, mě by se hodil ten Mascherano. Jsou 2 a 3 a ještě víc. Neví o nás vůbec nic. No nic, jdeme dál. Kamu chybí mi celkem hodně toho. No a mě se jde, kamu Mascherano tu není. To jenom Dudek a Dudkem ho nevylepším, jako. Bych rád řekl. Tak asi nevylepšíme, dáme nějaké zase zápasy. Lepku dám kvůli toho, že dívejte, kdybych vlastně zapl lepku, tak vy vidíte jenom můj profil. Takže tak, ale čus. A bylo by to jako úplně na houbě. A to já právě že nechci. Kámo, a Real Madrid vyhrál Ligu mistrů, takže kámo, to bude bomba. Kámo. Sorry bro, to byla flaška. Jsem prostě kámo nečekal, že to vyhrají, že? A mám myslel, že to vyhrá prostě Saint-Germain, takže Mbappé. Real Madrid se ti omlouvá, musíš tam bohužel přestoupit. Žábo jedna. Kámo, kdyby tam reálně Mbappé přestoupil, tak už teď má Ligu mistrů, že? Ale on tam nepřestoupil, no tak nemá Ligu mistrů, může se za to sám jako. A taky za to může vedení Paris Saint-Germain, protože ho nechtějí pustit vlastně. V létě by tam měl jít, ale to myslím, že asi se nepovede. Ach jo. Tu kameru mám nějak blbě. Fuj, tu mám něco na obrazovce. Joselu. Kámo, ale běžte po něm. Pěkně. Mendy. Luis Figo. Foden. Sakra. Kolik chybělo, lidi, Co? Kam to kopl? Já mám tu nějaké divné dresy, borci. Nechci nic říkat. Tony? Bacha na Tonyho, hoši. Bacha na Tonyho. Ty vogo. OK, jde Paul. Roberta Lewandowski. Sakra. A tak zkusil jsem to jako. Za zkoušku nic nedáš. Nevím, jak se vám bude líbit, jako jak to mám tu kameru, ale asi budíš.
Tam bude asi úplně jedno. Vemím to, ne! Tak to ne, kámo. Aha, tak on se to bude pokakal. Spíš já, teda co? Jako mám vůbec zbraně. Jo, do náromu, no tak to je jasné. 92 mi padlo. Neflexím. Není moc jako vylepšení, ale jako... Dává gol! Robert Lewandowski! 2-0 pro Real Madrid proti Real Madrid. Co to je, lidi? Já se vám ozvu, až dohraju pár zápasů. Škoda. Takže lidi, nakonec se rozhodli, že nebudeme hrát tohle, ale dáme si head to head. Teda co? Ne, prostě dáme si zápasy proti, jako dáme si prostě jako, no na to popsat. Ale tohle dohrám někde zase, takže to těžte. A tady vidíte ty coiny, teď jsem na ně klikl. A tady tohle, kámo, nechal, prosím to nenatačil, ale tady mi prostě padl ten Lewandowski. Já to otevírám a říkám, ok, tam nic nepadne, a já jsem viděl, to ne, Polsko, co to je, kámo, to nemůže být Lewandowski, a tam prostě útočník, kámo, nemá, ne? A najednou Barcelona a já. Cože? A jako, co? A najednou prostě, že dobrý. A já že, what the hell, bro? Jakože nechápal, ne úplně. Prostě úplně, že mu... Asi tak, no. Takže, lidi, jako budeme slovacky, dáme si TOTS event a dáme si asi tohle. Vidíte, tady jsem něco otvíral, ale těším se, až mi padne tady ten brosky, když nepůjde do útoku, ale to je jedno. No, aha, tak. Ok. A my to asi jdeme odehrát, ne? Jo, a ještě mám něco. Jdem prodat jednoho hráče, nebo už jsem ho, jo, já jsem ho dal do tak asi nic, ale kde ho prodáme? Tak, a i tady ty bych rád prodal, ale úplně ne. Já si myslím, že pro tady to video by to mohlo být všechno. Pokud se ti videjko líbilo, dej lajčík, jo, a nevím, proč ním takhle, ale pokud se fakt líbilo, tak dej like, dej odběr pro Phila Foudena, Luise Figa, Lewandowského, Mendyho, Donnarumu a De Paula. Měj se krásně, skládej vlastně. Čus.